spotřebu potížený užitkovosti na té první laktaci. Tady vidíte vývoj na jednom podniku, 12 000 a trošku to bylo, kdy vlastně v roce 2017 se tomu začali věnovat, začali dělat změny v odchovu telat, začali dělat odchovy, trošku změny v odchovu jalovic a vidíte, že se to projevilo a odrazili se ode dna v roce 2020, kdy měli jejich prvotelky uzavřený laktace 10 400 necelých a během vlastně 3 let se posunuli na 11 000 u těch prvotelek, což je